nějaké zkušenosti už tam jsou, ale nejsme zase moudří. Protože moudří budeme, až se tady sejdeme za 20 let, za 30 let. Teď ještě ta moudrost si myslím, že nám trošku schází dobře. Protože kdo už je moudří, chlapci vzadu. Moudří ještě ne, nejste tak nedávno do řeči. Ale určitě bych vám všem přála. Zdraví se přeje vždycky, a to je samozřejmost, ale přála bych vám radost. Protože mně přijde, že svět se zapomněl radovat. Každý hledá jenom problémy, hledá, proč něco nejde, ale nehledá, proč to jde. Takže já vám přeju radost každého dne, když se ráno zbudíte, podíváte se, dneska bude pršet, to je dobře, nebudu muset zalejvat. A když bude svítit sluníčko, to je dobře, tak půjdu ven a budu si ho taky užívat. Takže hlavně radost a tu radost rozdávejte všude kolem sebe. Pořád se usmívejte. Holky dám porostou vrásky, protože se usmíváme, ale je to furt lepší, než když se mračíme, protože i z toho, když se mračíme, tak nám ty vrásky stejně rostou. No a chlapi, ty mají ze všeho stranu pořád, takže jak vám to kluci zůstane. A já bych teď úplně na závěr řekla, protože já teda patřím k lidem věřícím. A proto tady prostě řeknu to, co řeknu, a někdo to může věřit, někdo nemusí. Díky Bohu, že jsme tady a přeju si a budu se za vás za všechny modlit, aby vás, ani nás, ani nikoho tady nepocalo nic zlýho, aby jsme tak stárnuli tak, jak se stárnout má. Takže krásný dnešní den.